Dámy a pánové, fanoušci i náhodní diváci, vítám vás u dalšího videa. Evropský komiks to má na rozdíl od svého amerického a japonského bratříčka trošku složitější. Jeho fandové nemají ve většině případů miliardové filmové série a ani úspěšné anime. Což je fascinující, když si vezmeme, že evropský komik stál na začátku největší sci-fi filmové série všech dob. Inspiroval nejednoho tvůrce anime. A obecně jeho kořeny jsou spjaté evropskou historií, klasickým uměním a nabízí neopakovatelné komiksové zážitky, na které může být někdy i Amerika a Asie krátká, ale stejně může být problém je dostat ke čtenářům. Nakladatelství Krev se rozhodlo vyjít čtenářům vstříc hned několikrát. Nejdřív úplně na začátku moderního komiksového vydávání, a to v podobě Modré krve. Jen takový menší dodatek. Modrá krev nebyla původně založená kvůli Evropě. Přestože jsme v ní dostali věci jako Slane od Peta Millse. Ale objevovaly se v ní i jiné věci, které byly americké. To jen tak pro upřesnění. V ní jsme se mohli poprvé setkat s Hellboyem, soudcem Dreddem anebo Slanem. Tahle série se i přes své krátké trvání stala kultem. A dala čtenářům možnost číst neobyčejné příběhy, které se třeba ale nehodily do klasického časopisu krve. Tahle značka na nějakou dobu zmizela. Na docela dlouhou dobu. Ale pro fanoušky evropského komiksu se objevila knižní série Mistrovská díla evropského komiksu, kde čtenáři dostali možnost okusit ty pravé legendy. Dostali jsme tam spoustu klasik od Mébia, Bilala, Buka, Serpieriho, Jodorovského, Milo Manary, ale taky moderních věcí, jako je třeba teď už kultovní antropomorfní komik s jménem Black Set. O úspěchu mistrovských děl nemůže být pochyb. Už jen díky tomu, že sehnat starší kusy za dobrou cenu, může být někdy samo o sobě umění. Rozhodně se ukázalo, že o evropské komiksy je zájem. Což je taky důvod, proč se v roce 2016 rozhodli vrátit sérii Modrá krev. Ale v trochu jiném formátu. Zatímco mistrovská díla se zaměřovala na ty největší z největších, tak Modrá krev nabízela především zábavné série. Série, o jejich kvalitách není pochyb, ale zároveň neaspirují o umělecké ceny. Jak už jsem říkal, šlo hlavně o to dostat zábavné věci ke čtenářům. A když už jde o ně, proč by také nemohli mít v rukou výběr? Krev se rozhodla jít jedinečnou cestou a to dá čtenářům možnost rozhodnout, který komik v jednom z dalších čísel vyjde. A že bylo z těho vybírat. Máte chuť na western? Tady ho máte. Chcete pravé pirátské dobrodružství? Tady ho máte. A co třeba něco úplně jiného? Nemáte tu sci-fi? No jasně, že máme. A co třeba komik s hravou a kartunovou kresbou, která ale nabízí komplexní svět, trochu erotiky a mluvící zvířata? Ha, ten tu je a hned jako první. Tím, že se jednalo o tenčí měkkou vazbu, mohla Modrá krev začít vycházet několikrát do roka. Byla svěží, zábavná a hlavně levná. A hlavně taky, měla pro každého něco. Nebavil vás třetí díl? Zkuste čtvrtý. Je to úplně jiná série s jiným kreslířem a jiným způsobem vyprávění. Takže pokud jste aspoň trochu fandové komiksu, tak neexistuje možnost, že by vás aspoň jeden komiks nechytil za srdíčko. Upřímně, ty tituly jsou vybrané fakt dobře. Takže je dost velká šance, že pokud vy jim dáte šanci, tak vás většina chytne. Máte tu věci jako třeba Echo. Ano, to jsou tam mluvící zvířata, roztomilá kresba, zmíněná lehká erotika, dlouhý John Silver, piráti, poklady a poděku Sparrowovi největší legenda sedmi moří. Hrobař. Tady bych mohl za sebe nechat mluvit obrázky, ale to neudělám. Já prostě musím zmínit ty perfektní barvy. Pokud ještě hrajete a nebo už jste dohráli Red Dead Redemption 2, tak tohle je komiks, který vám zaplní to prázdné místečko, které máte právě teď místo srdíčka. Modrá krev vám taky dovolí prozkoumat renesanční Paříž ve snaze najít sériového vraha. Ale to, co ve skutečnosti najdete, je mnohem šílenější než to, co jste si kdy dokázali představit. A ač má tenhle komiks poněkud jemnější jméno, tak vás zaručeně zvedne ze židle. Takový je
jednorožec. A nakonec můj osobní favorit, Orbital. Nádherná detailní kresba, to pravé sci-fi, které jste nevěděli, že chcete, ale musíte ho číst. A hlavně, zábavný příběh. Všechny tyhle komiksy a nejen ty koupíte na webu www.obchod.krev.cz. To by bylo pro dnešek všechno. Jaký je váš nejoblíbenější komik z modré krvi? Napište nám do komentářů. Já jsem Honza a děkuju za pozornost.